první z The Speed of Light za chvíli. První návštěvníci. Začíná druhý den milnického vinovrání. A mám pořád ještě hlasivky prdeli. Včera. Už to jede, už se to rozjíždí. Jedu. Wow. A teď nezastavujeme, máme zpoždění. Vystoupíte si až za Mělníkem. Právě projíždíme stanicí Mělník železniční stanice. Trošku jsme tu další stanici přejeli, tak vám to vrátíme. A Hanička Zogorová. Přijíždíme do stanice Hanička Zogorová. Vystupujte, konečná stanice. O štěstí, tak přijďte na druhý mělnický vynobraní, druhý den.